Únor. Měsíc, kdy Země stále neřekla své poslední slovo. I když mě mráz a sníh chtěli udržet v teple doma na gauči, i tak jsem vyrazil do terénu a prožil několik dobrodružství. Od zmrzlých drinků na ultratrailu na Lysé až po osobáky na Železných horách. Vítej na kanálu Přes vrstevnice. Já jsem Jára a tohle je můj měsíční souhrn za únor 2026. Ahoj, aktuálně už je večer po spálavce. No, jak to dopadlo? Čekal jsem, že to možná bude trochu lepší. Tevovka mi asi nevystřelila tak za stolik, jak jsem očekával. Ale nakonec... Ale zase jsem neměl hrudní pás, měl jsem jenom optiku. Měl jsem jenom ty hodinky, což měří optikou a to není v zimě úplně nejpřesnější. Co se týče trati, tak z začátku klasicky po silnici, asi kiláček, potom tak 2 kiláky po louce, myslím, že se stoupáním na kapličku, to byl asi nejtěžší část úseku. Na louce taky pak bylo mokro, když to posunu dál, zase kousek po silnici, potom poslední běh až nahoru na Kubátku a z Kubátky pak přibližně asi 600 metrů po zledovatělé cestě, kde se hůř běželo, ale ke konci jako vždycky to je z kopce a tam jsem to napálil, co mi síly stačily. Když jsem potaz výsledky, tak nakonec to dopadlo tak, že jsem byl asi 23. celkově z nějakých 96, myslím. V kategorii asi 9. už nevím z kolika. A čas dopad přesně tak, jak jsem předpovídal, že by to mohlo být o minutu lepší, takže nakonec to bylo 26:27, což je o minutu a 2 sekundy lepší než loni, takže nakonec úspěch. Co jsem možná buď udělal nebo nedělal chybu, bylo to, že jsem se nakonec vzal ty hřebovky, což nahoře bylo dobrý a pomohlo to, ale říkám si, jestli by nebylo nakonec lepší si vzít i nový, protože celou trasu ze spoda až nahoru by se asi hodili víc. Jakož sníh už nebyl, bylo jenom bahno a do tohohle terénu by asi bylo lepší. Hřebovky se hodily spíš až nahoře na cestě, kdy byl opravdu let a bez hřebu by to bylo asi krapet na zabití. No, každopádně teďka už je hodně pozdě večer, za chvíli půjdu spát. No a uvidíme se zítra na zimní hrobické lize. Takže zimní hrobická liga na běžičce v Hradci. No, už ráno to byl celkem fofr, takže se mi už nechtělo úplně natáčet, čili to natáčím teďka už takhle po závodě. Jaký bylo moje očekávání? Čekal jsem, že to bude tak přibližně, byl to můj první middle, takže jsem čekal asi tak 45 minut v elitní kategorii. No a taky zrovna ráno byla mlha, takže jsem čekal docela dost mokro, což taky bylo. Přesunuli se pak teda na ty výsledky, no dopadlo to tak, že jsem to nakonec zaběhl přibližně za 47 minut, s umístění zase tak někde uprostřed. Mapově to bylo relativně v pohodě, byly tam nějaký drobné chybky, které by asi tam být nemusely, ale to šlo na pohodu a jinak běžicky mohl jsem asi běžet líp, ale při těch orientácích se nikdy nedostanu na své maximum. Každopádně teďka zase začne další tréninkový týden, ozvu se asi z nějakých dalších hlavních tréninků, jak to dopadlo. No a v neděli, teda v sobotu hezký long v Beskydech, pravděpodobně asi trasa Lhutu 2026. Takže zdravím všechny, trochu po další době. No, aktuálně je neděle 15. února. A řekl jsem si, že se dám tréninkové LHUT. No. Teďka jsem nastoupám poprvé na Lisovou horu. Jaký máme počasí. No, všude okolo sníh. Asi tak 10 centiáků. Možná i víc. Ale je to docela fuška. No, čeká mě to 2krát. Tak pak uvidím po tréninku, jak to dopadlo. No.
Tak už to mám skoro za sebou. Vstoupám do posledního kopce. Zbývá tak ještě 6,7 km do cíle. Ale ten terén, no, tam, kde moc lidí nechodí, tak je to docela ušlapaný a fakt se tam blbě chodí. Se tam skoro ani nedá běhat a po nějakých 20 km už má člověk docela dost. Hlavně když už byl dvakrát na Lisí a v nohách má takových asi 2000 metrů vejškových. No a sníh vypadá, že je tady přesně takhle. Takže velice dobrý. Chtěl bych postřílej trénink. No, si to bude chtít zase jenom nějaký recovery, protože mě budou docela bolet nohy, si myslím. No, pak se ozvu, pak už, ať už bude hotový trénink, nebo potom, co dokončím, což budu v teple. No. Takže dneska už je neděle, 22. února, moc se toho neudálo. Ve čtvrtek byl jenom lehký trénink na odolnost další na laktátový práh. Dopadlo to tak, že to bylo asi 3-4 dny po longu, já pořád nebyl zregenerovaný, takže první interval v pohodě v zóně a další intervaly už bylo cítit, že prostě tělo má pořád ještě dost a nedostal jsem se ani za málo na tu tepovku, na kterou bych chtěl. Aktuálně teďka tohle natáčím v neděli 22. února. Byl nakonec, dneska se teda konal společný výběh v rámci Lhutu, vysokohorského ultratrailu. První asi ze 4, co se budou konat, alespoň podle informací. No, co říct. Běžecká komunita je fajn, takže člověk si hezky pokecal, dobře si zaběhal. Ať už do kopce, kdy se spíš šlo, nebo z kopce, kdy se relativně rychle běželo. Ke konci ze začátku nějaké občerstvení. Samozřejmě nesmím zapomenout zmínit Edgar, který je jeho hlavní partner Hutu. Pokud se chcete podívat na jeho, že takhle můžete. No. A doporučuji sledovat takhle sociální sítě závodů a dalších. A nebo třeba těch značek, občas se tam myhnou fakt dosti zajímavé informace, jako tyhle ty společenské běhy a podobně. Když si tomu aktuálně, nevím, jak teďka příští týden budu trénovat, přece jenom škola toho taky něco docela dává, jelikož mi začal druhý semestr. No, ale minimálně o víkendu se můžete těšit na na 2 závody, a to závěr železnohorského poháru, čili železnohorák, a hned druhý den zimní hrdobickou ligu v Pardubicích u Bohdanče. Takže zdravím, dneska je poslední únorový den, 28. února, přibližně tak asi za chvilku bude 11:30, takže a dneska se běží železnohorák, což je poslední závod běhu do vrchu železnohorského poháru. Celkově teda 4. ze 4 závodů. No, jak už asi vidíte, tak jsem teďka taky ve speciálním úbolu železnohoráka, což je bílý tričko, červený trenýrky a samozřejmě rádiovka, nebo zmijovka. Podole pak na železnohorák. Jak vidím výkon, no, minule jsem to zaběhl za nějak pod 32, těsně pod 32, takže letos by to mohlo být aspoň o minutu lepší, počítám 31, ale když to bude pod 30, tak budu spokojený. Venku je zrovna ideální počasí proběh, řekněme takových asi 10-12 stupňů, krásně slunečno, úplně ideální, takže to běží dobře. Doufám, že nebude zase tolik bahna, nerad bych si zašpinil boty a jsem sebe, ale to pak uvidím. Každopádně se jdu postupně ještě připravovat, než pojedem teda do Bezděkova. No a já se pak ozvu po závodě. Takže železnohorák už mám oficiálně za sebou. Počasí bylo krásný, přibližně asi 10 stupňů, slunečno, úplně ideální počasí na běh, běželo se pěkně. Trasa krásně bez bahna, terén, občas tvrdý, občas měkký. Jsem tam i náročnější, už lehce orientácký, jako třeba nějaký přeběhy přes trávu a podobně.
Co se týče výsledků, tak jak jsem říkal, že bych to chtěl zaběhnout po 30, ideálně to se nepovedlo. Já jsem to za 30:47, což bylo po druhý cíl, abych to zaběhnul minimálně za 31, takže osobáček zlepšený asi tak o minutu a čtvrt, že to vidím skvěle. A co se týče taky tepovky, ta byla tak okolo 184 tepů za minutu, což je lehce pod laktátovým prahem a na takovéhle závod kopce to vidím, že jsem to neflákal a že to bylo poctivý. No, taky mě teďka večer bolej nohy. No, zítra mě čeká ještě zimní hrdobická liga. To asi bude pomalejší běh. A ještě je to v pardubickém porostu, jak já říkám, u Bohdanče. No, netěším se na to. I zároveň trochu, jo. A uvidím, jak se zítra poběží. Každopádně dneska to vidím úspěšně, že se ten závod poved. No a budu se těšit na příští rok, až zase bude. Takže dneska je 1. března, zimní hrdobická liga. Už to opět točím po závodě, jelikož ráno je to vždycky docela fufr a úplně se mi přitom nechce taky natáčet. No, to je vždycky tak, když hold závody když orientiáky začínají, tak vždycky okolo 10 a startujete třeba v 10:30. No, co jsem očekával, byl to mydl v Pardubicích, jaká bych rád říkal, v pardubických porostech. Dílka přibližně asi 6 km, převýšení skoro žádný, protože Pardubice jsou placká. Moje očekávání bylo takové, že bych to mohl dát tak za 45 za 50. Nakonec to dopadlo, že to bylo teda za 55. A byl jsem přibližně tak asi, za půlkou. Ve výsledcích jsem skončil tak za půlkou. Ale na konci, když jsem to zaběhl, myslím tak za nějakých 55. Co se týče terénu, tak ten byl záživný. Byl to klasický, jak já říkám v Pardubicích. Jsou dost často lesy, kterým já říkám klasifikačně pardubický porost, což ono je pravda, jakož tam dost často bývá ostržení, maliny, všechno a strašně husníky. No a mapově tam bylo docela malým lese nasekaných 33 kontrol a pak ještě kousek ve městě, takže to byl takový middle skloubený se sprintem ve městě. No a nejsem zvyklý na takovýhle velký počet kontrol. Ideální je, když je tak na ten middle asi pro mě tak 20 až 20, maximálně 25 kontrol, ale 30 už je fakt moc a je to hodně za sebou. Ale z druhé strany jsem si hodně zamapoval, bylo to dobrý a těším se na další orientiáky, jelikož orientiácká sezóna se blíží. A jak vidím celý únor, nebylo to lehké. Spousta závodů, hodně aktivit a také výzva od Brooks Running, když jsem musel každý den alespoň minimálně 30 minut mít nějakou aktivitu. A ty se také různý týden lišily, například jeden týden byl běh, další posilování, poté společný běh a pak protahování. To pro mě docela byl i výstup z komfortní zóny, ale i tak mi to ukázalo, že všechny tyto složky jsou poměrně důležité a hodí se dělat. Když jsem právě jenom běhal, moc jsem se neprotahoval ani neposiloval, ale naopak, když člověk běhá, tak by měli správně se třeba po tréninku tak půl hodiny protáhnout, dát si nějaké kompenzační cvičení a minimálně 1 až 2krát do týdne zasáhnout silový trénink. Takže rozhodně mi to řeklo, že bych se tomuto měl věnovat více a doufám, že na to v březnu nezapomenu a budu to částečně dodržovat. Taky jsem kvůli tomu trochu omezil teda svůj tréninkový běžecký plán, ale bylo to právě na úkol toho posilování, protahování a podobně, takže to vidím velmi pozitivně. No a byla to taková příprava na březen, kdy už se postupně blíží sezóna orientačního běhu. A co čekat v březnu? No, jako vždycky tam bude pár normálních klasických běhů, tentokrát už snad v nějakém příjemném jarním počasí. Začne orientiácká sezóna, takže skoro každý víkend budou nějaké orientiáky. A asi jedna z takových netradičních akcí bude i Brutus Extreme Orienteering, což je 5 a 6 hodinový, což je jeden den 5 hodin,
a druhý den 6 hodin závod orientačního běhu v horách, kdy člověk běží a hledá kontroly dle volného pořadí. Dále zde také na začátku března akademické mistrovství v silničním běhu, což je pro mě jako pro trailového běžce trošku nezvyk, ale řekl jsem, že na to zkusím jít, takže v Praze Belek, hezky Palestrak Belská 10 a to se můžete těšit také v březnovém videu, zkusím se z toho něco natočit. Takže doufám, že jste si únorové video užili, těším se tady na březen, no a pokud tě teda moje tvorba baví, neboj se hodit odběr nebo zvoneček, a pokud by si chtěl třeba vidět střípky více z mých tréninků anebo závodů, tak mě můžeš také sledovat na Instagramu nebo na Stravě, kde sdílím střípky ze svých tréninků. Děkuji, že jsi dokoukal až do konce a nezapomeň, ty nejlepší cesty vedou přes Vestemice.